Dříve jsem pracoval jako průmyslový inženýr, což bylo super, ale už delší dobu mě to táhlo k programování, proto jsem se vlastně rozhodl pro bootcamp. Do bootcampu jsem se přihlásil hlavně kvůli tomu, že mě vždycky programování bavilo. Bylo to pro mě science fiction se to naučit sám, proto jsem hledal bootcamp, kde bych ty zkušenosti získal. Na bootcampu se mi líbilo nejvíc to, že jsem se vzdělával v něčem, co mě baví. Potkal jsem tam spoustu skvělých lidí, mentorů a spolužáků. Bootcamp mi přinesl spoustu věcí od time managementu, protože s časem to bylo fakt brutální. Ale co nejvíc mi přinesl, tak vlastně potřebné dovednosti a zkušenosti k tomu, abych získal práci jako juniorní programátor, což byl můj cíl hlavní. Já se specializuji na technologii full stack. Přicházím do kontaktu s technologiemi C#, .NETu, s JavaScriptem a s MS SQL, s databázemi. Po absolvování bootcampu Green Fox garantoval práci, což se splnilo. Ani ne do měsíce mi našli práci ve společnosti Konica Minolta IT Solutions, kde pracuji na pozici Solution Developer .NET, kde pracuji ve stejné technologii, jako jsme měli na bootcampu v projektové fázi a zaměřuji se na full stack. Jsem rád za to, že jsem se do bootcampu přihlásil a absolvoval ho a cesta jde dál. I ty máš zelenou pro kariéru v IT.